svobodná zatím, doufám, že i do budoucna. Freedom, essentially, but also being spoiled. Současná generace mi přijde velmi zrychlená, někdy trošku rozmazlená, ale samozřejmě spoustu zajímavých a šikovných lidí, kteří se tím nenechali zvyklat. Někdo, kdo má velký potenciál. Pro mě je jako hodně zajímavé být součástí téhle generace čistě z toho důvodu, že jsme v podstatě poslední, kteří nezažili takovou tu ultra internetovou dobu, že jsme vyrůstali venku, hráli jsme si s dětma, ne že by to dneska bylo jinak, ale rozhodně je to trošku rozdílnější. A myslím si, že i díky tomu nás spojí takové zvláštní pouto, že si uvědomujeme spoustu věcí, na které ta následující generace bude muset přijít úplně jinak a možná daleko horší a těžší cestou. Měnící se ve spoustě věcech a měnící tu starou generaci ve spoustě věcech je pro mě hlavně v mém oboru a v hudbě naprosto trendsetující teďka. Já jsem se narodil 6 let po sametové revoluci a od té doby se tím, jak se music industry u nás mění nesmírně rychle. A myslím, že za 10 let budeme mnohem blíž západu, než jsme byli před 10 lety. Moje generace jsou pro mě kolegové, přátelé. Je to ty lidi tvoří prostor, ve kterým já se pohybuju a ve kterým se cítím komfortně. Výzva a také změna. Transformace. Má podle mě před sebou hodně překážek a výzev, ale taky má pod sebou už dobré základy. Moje generace má potenciál, ale musí si dát pozor, aby se poučila z chyb generace před námi. Moje generace jsou pro mě mý kamarádi, soupeři. Je to vesměs jsou to moji dobří přátelé. Moji generaci beru jako generaci nekonečných možností. Hodně svobodnou a svoje vlastní názory a svoji vlastní kreativita, svobodnost. Plno skvělých mladých lidí, kteří mají energii, tvoří věci a chtějí dokázat, že i za něco stojíme. Moje generace je pro mě inspirace a absolutní zodpovědnost vůči té další. Mladé ambiciozní lidi, kteří chtějí měnit svět. Něco, co by asi mělo stav v téhle zemi změnit k lepšímu. Příležitost. To je asi hlavní slovo, protože lidé dneska mají extrémně enormní množství možností. A přístup k inspiraci je jednodušší, než byl kdy dříve. A proto je potom ale i důležité si vybrat ten směr a tvrdě si po něj mít. Myslím si, že takový lehký handicap dnešní generace je takové to neustále rozkoukávání se, co mě vlastně baví, a taková ta rozmazlenost těmi možnostmi. Tak to jsou asi dvě pozitiva a řekl jsem asi nějaké negativy. Díky bohu, jednodušší období. První se mi vybaví vděčnost, že tady díky svým rodičům jsem. A možná změna, revoluce. Jsem se narodila v listopadu 89. Předešlá generace jsou lidi, ke kterým mám naprostý respekt, kterých si vážím a ke kterým v mnoha případech vzlížím. Předchozí generace pro mě znamená hodně odvedené práce. Předchozí generace je pro mě moudrost a zkušenost, ale taky jsou to často výzvy, které se dají překonat, rekordy, které se dají překonat. Někdo, kdo neměl možnost ten potenciál využít. The root of our thinking process. It's where we take a lot of ideas from and who it's the base of who we are. But it also means that we need to challenge it. We can't continue like the past generation. Komplikovaná. Předchozí generace znamená velké zkušenosti a mělo by se z nich čerpat. Předchozí generace pro mě je teda velké uznání, že byli schopni překonat tu dobu, ve které žili, a byli potom schopni se adaptovat vlastně na všechno nové, co přicházelo. Předchozí generace má spoustu zkušeností, ale občas možná zapomíná na to, co bylo.